Proč vlastně stále pokračuješ? No jaké jsou další plány? Je to jako stabilní, nehrozí nějaké riziko, ale tady tyhle pochyby mi neříkali, jako měl bys s tím přestat. První moment, kdy jsem se to dozvěděl, což bylo prostě po noci, kdy jsem nevěděl opravdu jako, dovolím si říct, jestli přežiju, protože mi bylo fakt jako špatně a nevěděl jsem, co se mnou, je. jsem skoro nevnímal a opravdu ta poslední noc předtím, než jsem odjel do mocnice, tak byla dost, dost náročná. Pro mě je to úplně to nejzásadnější jeden z jeho citátů. Já věřím, že ty můžeš dosáhnout jako čehokoliv. Já věřím, že prostě tady, já nevím, Pepa z Horní Dolní, tak prostě když jako bude opravdu na sobě makat od začátku, tak může být klidně jako další, já nevím, Petrček nebo Pavel Nedvěc. Pokud někdo třeba jako, z posluchačů má tu potřebu jako jít tímhle směrem, tak uh, ať si ujasní, že je to fakt ta cesta, kterou chce a že je ochoten jako, tomu dát hodně a vytrvat. Co bys jim doporučil, pokud třeba mají 17-18 let, minimální kapitál, minimální zkušenost, ale chtěli by jednoho dne podnikat? Co by ty jim doporučil? Tak ahoj všichni, doufám, že se máte skvěle. Vítejte u dalšího special videa se special hostem dneska s Václavem Staňkem, mým kamarádem, s kterým se znám nejenom přes podnikání, ale i Vašek byl s náma na Mastermindu čtyřdením v Chorvatsku. A Vašek je, bych řekl, asi jeden z nejznámějších tady mladých podnikatelů v Česku, hlavně díky jeho firmě Vasky a mimo to má firmu Wooders i Begin a další. A jelikož s Vaškem už bylo natočeno hodně rozhovorů, tak nepojme po, po povrchu, jak ty všechny ostatní, ale hlavně půjdeme do hloubky na ten jeho mindset, který mu pomohl jít z kluka, co měl sen založit si firmu. A dneska už je to trošku větší kluk. S firmama z obraty skoro půl miliardy. Takže vítej Vašku. Děkuji za pozvání Vaši. Takže kde bych chtěl začít Vašku je určitě to, že jsme byli spolu na tvém penzioně a procházeli jsme si tvoje staré vlastně deníky. byl to taky nějaký náš brainstorm, co jsme měli. A pokud se nemýlím, tak když psal ten deník, tak ti byl nějaký 14 let. A už si tam psal, že bys chtěl dosáhnout jedné miliardy, chtěl bys být mistr Česka, vylez uh, Mount Everest, myslím, že i mistr v golfu. Takže na 14 letého Kuka si měl velice jiné cíle než ostatní. Kde se to v tobě vzalo, takové cíle? Ono, ono, je to strašně jako náročné definovat nebo nějakým způsobem říct, kdy se to stalo nebo jak se to stalo a tak dále. Jenom těm deníkům, tak opravdu si deníky píšu už o 13 let a o to je vtipnější se vracet do té historie, Aha. jak vlastně ta má mladá hlava přemýšlela. A možná si myslím, že to, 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 co je pro mě to důležité, že jsem si tu mladou hlavu poměrně jako zachoval. Kde se to vzalo nějaká... Jako Tady to, že jsem chtěl jako dosahovat takových cílů, Uh, já, já, já fakt bohužel to nedokážu definovat, protože si nepamatuju na moment, kdyby tomu bylo jinak. Už uhum. už ve finále uh, ve škole na prvním stupni jsem se snažil teda mít pětičky, pak jsem se snažil zase něco nového, pak jsem se posoval něčemu a vždycky jsem nějak vnitřně, a možná i bez důvodu, částečně jako, když už to dělám, chtěl být v tom ideálně jako dobrý, ideálně nejlepší. Takže ono, ono to nejde vyloženě jako datovat nebo nebo nějak specifikovat, kde se to vzalo. Pro, Prostě si nepamatuju na chvíli, kdy ve mně uh, tady ta. Motivace nebyla. Uh -huh. A myslíš, že to jde od rodičů nějak? Třeba ve výchově bylo tam něco takového? U, u, u nás doma uh, od rodičů je jako ta, tačka třeba vždycky rád vyhrával, i když proti nám hrál jako, nevím, fotbálek, prostě když nám bylo 80, tak tam, tam nějaká jako ta, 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 chuť a chtíč vyhrát rozhodně byla. nemyslím si ale, že jako to, to bylo tak silné, jak se to vlastně jako ve mně vytvořilo. Výchova na nás má vždycky vliv, takže asi něco to ve mně zanechalo, ale není tam zase nic jako nějaký povahový risk, který vyloženě jako bych já kopíroval, takže ne, nejsem si jist. Jako, může to být celkově okolím, měl jsem kolem sebe i bratrance, se pořád předháněli a tak dále. Uhum. Takže takže vždycky jsem měl jako s kým v úvozovkách jako soupeřit. Tak možná uhum. i tím to bude, že vždycky jsem měl tu možnost jako s někým soupeřit a já jsem rád soupeřil, ať už to bylo ve sportu nebo v čemkoliv jiném. A dělal, z atletiku byl ten hlavní sport nebo. Já jsem do 13 let hrál především fotbal. tam jsem zase dával tomu jako plnou soustředěnost a zase chtěl jsem být jako nejlepší hráč. Já jsem hrál okres nebo kraj tady tyhle soutěže, ale dařilo se být jako na těch prvních příčkách střelců a zase jako já jsem si vypisoval, kolik gólů jsem dál, a kolik musím dát gólu, abych dohnal toho prvního a tak dále. Nicméně ve 13 letech jsem šel jeden závod za školu, kdy tehdy můj učitel tělocviku, který mě úplně neměl rád, protože já jsem neměl, měl rád, jak pí, pískal fotbalové zápasy v tělocviku, protože nedával pozor, tak jsme se neměli tak nějak rádi, jsem tam měl průser, kvůli kterému mě neměl rád ještě, ještě více. Nicméně jsem zaběhl ten závod velice dobře, ten čas tehdy byl snad první v republice, bylo to na tisíc metrů a z toho důvodu i přesto, že tam byla nějaká vzájemná nevraživost, tak mi nabídl, jestli nechci, abych s ním spolupracoval, abych s ním trénoval a že bychom zkusili, jako, co vlastně ve mně je. A od 13 let až do 18 let, kdy jsem vlastně dostal cukru krovku, tak jsem se plně věnoval atletické kariéře a podařilo se mi tam i nějakých vítězství. Skvělé. A vlastně takže do těch 18 atletika, někde kolem 17 už začíná ten nápad na vásky. Přesně tak, přesně tak. Ně, nějaký jako, nějaká realizace nebo snaha o tom začít podnikat, tak už datuju k nějakému možná 15. roku, kdy, já nevím, jsme zkoušeli prodávat učebnice, začal jsem zkoušet nějaké sociální sítě dělat a tak dále, mnoho dalšího. Nicméně ten nápad, který jako se stělesnil a žije doteď, tak uh, to jsou vasky a to bylo uh, teda značka obuvě a to bylo okolo, uh, já bych řekl, čtyři uh, měsíce před mými osnáctinami. A teda to si sám všechno jako našetřil ty peníze a z toho si jak kdyby tu firmu hmm. založil, nebo jak to bylo? Původní základní kapitál SROčka byl 30 000 korun. Tam vždycky musí člověk jako složit že jo, to, co tam dá. Já jsem nechtěla, aby to nevypadalo, jako, že tam je koruna tak. Ty peníze jsem měl našetřené, ať už z Atletiky, protože třeba na mistrovství světa v Kolumbii, tak tam jsme dostali finance, nebo z nějakých brigád, co jsem se snažil dělat. Takže tohle byl základní kapitál, s kterým jsem začínal. Uh, nicméně. Uh, No, tohle, tohle byl ten ten kapitál, s kterým masem mi podařilo vyrobit první vzorky, nafotit ty vzorky, uh, začít tvořit nějaké sociální sítě, samozřejmě uh, jako mojím přičiněním. protože na zaměstnance jsem 30 tisíc neměl. Nutno podotknout, že 30 tisíc jsem musel zaplatit i EZROČKO založení a zároveň na ochranou známku jsem neměl, takže první rok a půl tuším, že jsem neměl ani ochranou známku na vazky a naštěstí ten právník, kterého jsem to dělal, tak zapomněl tu fakturu mi poslat. takže tam měl nějaký konto korent v podobě 10 tisíc několik měsíců. Pěkně, takže vlastně všechno to dělal nějak přes kamarády, přes sebe, prostě jak kdyby co nejlevněji, co za nejmenší náklady. Je to tak, a za draž to ani nešlo, jelikož jsem ty peníze neměl, a, takže já nevím, logo, které máme do teďka, už bylo teda sice mírně upravené, ale opravdu detailně, tak mi dělal spolužák za pěti kilo, který se mnou seděl ve třídě a který uměl jak grafiku, s tím, že jsem něco načmáral na papír a pak to předělal do té grafické podoby, protože v té době jsem na grafiku vůbec nebyl. A říkal že jste na mýval jedničky a změnilo se to, jakmile začal spodnikat? Šla ta škola na jiné místo než na první? U, u, u mě vždycky to bylo o těch prioritách, nebo že o celkově v životě to je, mm. že prostě tam, kde dáváš energii, tak tam to roste. U, u, u mě ta škola na prvním místě vedle fotbalu byla dejme tomu do těch 13 let. Mm -hmm. Moment, když jsem začal dělat atletiku a viděl jsem, jakoby, že se mi daří být jako nejlepší a tak dále, tak ta soustředěnost a ten můj fokus šel především jak kdyby tam problém nastal kolem prostě 16. 17. roku, když jsem se snažilo všechno. Jo? Když jsem se snažil být jakž tak dobrý ve škole, bý, bý, být sportovcem, atletem, chodit na ten trénink každý den, vyhrávat ty mistrovství a zároveň ještě k tomu vést firmu. Takže tohle bylo období, kdy jako už tak nějak těch priorit bylo hodně a v tu chvíli vlastně tu střední, tak já jsem prvák druhá hodně čerpal ještě z té základky, mm -hmm. kdy jsem tomu ještě tu energii dál větší, a pak vlastně uh, mi to stačilo, to co jsem se naučil na základce do druháku a třetíák, a čtvrták, už opravdu jako, to, to, bylo, to bylo těžší, ale musel jsem jako uh, nějakým způsobem začít zase něco dělat, ale dělal jsem opravdu jako to nezbytné minimum. Samozřejmě, mm -hmm. třeba to, co mě bavilo, ekonomika a tak dále, tak tam Just jsem to. tomu dával větší, protože jsem bral, že se tam něco naučím pro moji budoucnost. A věděl jsi teda, že už od začátku, jako že vasky bude to, co budeš dělat, že třeba výšce nebudeš dávat nějakou energii, že prostě budeš podnikatel a tohle ten nástroj, jak ten sen udělám realitou, nebo z první roky tam byly samé pochyby, nějaké překážky a tak dále? Po, pochyby jsou vždycky, ale u, u mě to nejsou jako pochyby, které by mě, mě měly navést na to, že bych tom nepokračoval. U mě, když se pro něco rozhodnu, tak prostě to udělám tak, aby to fungovalo a cítě, co se děje. Skvěle. A v rámci, v rámci, já nevím, asi pamatuju, když jsem byl někde zrovna v, dokonce v zahraničí a prostě tržby a byl tam den, dny, nebo tři dny, čtyři dny za sebou, kdy nebyly žádné jakoby, tržby. Mm -hmm. A já už jsem věděl, že jako je to biznis a tak dále. A teď jsem říkal, ty, kdybych takových dnů bylo 365, tak nemám žádný biznis. Takže pamatuju si na takové momenty, kdy jsem si říkal, jako je, je, je to jako už biznis, jako mm -hmm. opravdu, je, je to jako stabilní, ne, nehrozí nějaké riziko, ale tady tyhle pochyby mi neříkali, jako měl bys s tím přestat. Naopak mi říkali, měl bys dělat jako více, víc nad tím přemýšlet, připravit lepší strategii a tak dále, aby ten biznis fungoval ještě mnohem lépe. A tohle je super pro kohokoliv, co poslouchá, že vlastně ty stále máš pochyby, já mám pochyby že hodně lidí tě může vidět, jako ty jsi perfektní, ty to, takové věci nemáš, ale spíš je to, jak s těma pochybám pracuješ, že někdo to vzdá, někdo se zpomalí, ty naopak zrychlují a jdeš dál. Je to tak, je to tak. Takže skvělé úplně. A co teda teďka jako cítíš s těma vaskama, jak by, je to něco, co plánuješ jako pušovat následující roky, desítky let, protože ty bys to teoreticky mohl prodat, celou tu skupinu asi firem, Dát to do nějakých investic a víceméně být v pohodě do konce. Takže proč vlastně stále pokračuješ? No, jaké jsou další plány? Zaprvé nevím, co bych dělal. Plánuje spoustu. Uh to, co jsme začali, vlastně tím, čím jsme hmm. začali, že jako něco mni, uvnitř mě, co mě jako nutí posouvat se předu, tak já jsem si to vzal za své, takže já jsem tady, abych se prostě ideálně každý den posunul kousek dřív, abych čelil větším výzvám, abych znal více věcí, abych věděl. Já to přirovnávám vždycky jako nějakým svým k hoře, že jdeš nahoru, jo? Mm -hmm. třeba na ten Mount Everest, na který mm -hmm. jsem opravdu když se chtěl vylézt mm -hmm. a z prvního tábora máš jako rozhled na údolí, z druhého tábora už vidíš Jakoby na to, co je mezi prvním a druhým. Uh -huh. A vlastně z vrcholu máš ten rozhled let mnohem větší. A uh -huh. já ten, tím rozhledem myslím, jako to, že znáš více informací, třeba znáš více lidí, máš třeba i více možností skrze finance, protože uh, v rámci toho, tak tohle je nějakým způsobem moje jako tady vize, co chci naplňovat ideálně až do konce a to je posouvat se ku A tím, že vazky jsou to, co mi dalo vůbec tu možnost uh, jako podnikat stabilně uh -huh. a fungovat a případně zakládat ty další firmy, nebo investovat do firm, tak je to projekt, který mi leží hluboko v srdíčku, konec mm -hmm. konců to vychází z mého, vlastně i z tvého jména, byly to vlastně vašky, bez, bez háčku na začátku, takže vašky jako takové mám v srdíčku a v tento moment samozřejmě vždycky se může stát cokoliv, co to změní a tak dále, tak v tenhle moment s jistotou říkám, že bych chtěl být součástí vasek až do mého skonání. A hlavně pecka, že jsi z Česka ze Zlína a všechno to krásně jde k zpátky. Vím, že ho hodně používáš, no ho používal pro inspiraci. Co je třeba takové jako hlavní, nějakou lekci, kterou si od něho odnášíš, no, co tě naučilo? Je vždycky, vždycky odpověď, lidé čekají nějakou komplikovanější a složitější, ale pro mě je to úplně to nejzásadnější, jeden z jeho citátů, který jsem měl na zdi, ať už v mém dětském pokojičku, nebo kterou mám teďka jako napsanou tuškou na zdi, to mámka nebyla nadšená, te, te, teď, to mám tam nalepené, a to je, co chceš, můžeš. Jo. Později jsem si během toho života k tomu přidal, otázka je za jakou cenu a co si ochoten za to zaplatit, abys to, co chceš, mohl Nicméně já se tímhle jako poselstvím, které on když si řekl, řídím od malička a stále se k němu vracím a stále se to snažím připomínat, že opravdu když člověk chce a je ochoten pro to dělat všechno a makat na tom, tak, tak to nakonec mít může. Takže jak by reagoval na někoho, kdo teď v komentářích napíše slohovku, jak vlastně se všema bodama, proč on nemůže. Řekne, že třeba chce podnikat a napíše ti 10 důvodů, proč to nejde. Pokud tam napíše, že nemůže třeba lítat, jako bez nějakého přičinění, tak mu dám za pravdu. Ale pokud tam napíše cokoliv jiného než lítání, nevím, hmm. asi existují ještě nějaké věci, které opravdu nejdou. Ne, ne tak, tak však ty o tom také mluvíš často. Tak jsou, jsou to výmluvy. Jo? Jako každý máme na své cestě nějaké překážky, které, které nás potkávají a které máme před sebou, nebo i ty, které jsme překonali, bolístka, které jsme v životě jako zažili. Já vždycky říkám, důležité je vědět, že to opravdu chceš, a pokud to chceš, tak prostě tady těm, co tam bude případně sepisovat, tak ubližuje sám sobě a to, to, že se o toho odrazuje. Takže pro mě je důležité jako vědět, že ten cíl, který mám před sebou, to, to co chci, tak abych se tím byl stoprocentně jist. A pokud jsem se tím stoprocentně jist, tak pak už prostě neexistuje nic než konání a dosahování toho, čeho Skvělé. chceme. Skvěle. přijde, že lidi používají výmluvy k tomu, aby se vymluvili z té změny. Že změna vždycky je jako bojí se jí člověk, protože je to něco neznámého, nikdy jsme to nedělali. A ty výmluvy jsou takové, jo, to je to, proč to nedělám, no, nejde to. Takže určitě s tou souhlasím. A pojďme teďka trošku na, jak kdyby nějaké ty rutinky, protože vím, že my to máme úplně opačně. Když jsme na něčem spolu přemýšleli pracovali, tak to bylo, že já jsem chodil spát, ty si začínal vlastně přemýšlet a já jsem vstával a ty skončil. Takže... Dvousměný provoz. Ano, ano, takže vždycky to tak změl, že prostě takhle spíš v noci se ti líp přemýšlí než ráno? Vždycky. Jako já si myslím, že to i tím, kolik aktivit jsem měl v životě, protože já jsem, že jak jsme se tady bavili, škola, atletika, pak samozřejmě to podnikání, tak u mě to bylo tak, že jsem vlastně jako vstával, já nevím, v 6 ráno, že já jsem kousek od Zlína, takže musel jsem tam jet, tak já nevím, v 6, 6.30 až jako 7, tak byla vlastně vstávačka během té školní docházky. V rámci toho tak jsem končil ve škole třeba ve 2, ve 3 hodiny. Následně jsem se přemístil na stadion atletický od čtyř do, já nevím, prostě z šesti jsem byl na atletickém stadioně, pak hodinu přesun domů, v sedm jsem byl doma, možná jsem do sebe něco hodil a teprve v ten moment vlastně jsem mohl něco dělat. Já jsem se snažil i využívat, nevím, hodiny v chemie na to, abych pracoval, ale, ale prostě reálně jsem měl ten jako čas až jako od těch jako sedmi, osmi a tím pádem jsem se asi tak jako naučil být tou sobou, protože to byl jediný čas, kdy jsem mohl reálně využívat ten čas čistě dle sebe. Mm -hmm. A stejně to nebylo čistě dle sebe. Protože já jsem, ten, ten můj program byl, že od 8 ve finále jako jsem začínal pracovat na biznise. Ve 22:25 jsem si dával jednu jedinou odpočinkovou aktivitu a u toho jsem dělal 350 sklapovaček podle ABS Workout na YouTube. A to mm -hmm. byl hymim, který 22 no, no, no. jezdil na Prima Cool. Během toho jsem si dal sklapovačky, pak jsem si dal uh, sprchu, potažmo parní saunu, kterou jsme měli ve sprše a následně vlastně třeba kolem 11 15, tak v 11.30, tak začínal čas na školu. A tím, že pak jsem zjistil, že třeba do té školy je toho víc a za těch půl hodin jsem stihl teprve obepsat a najít kamaráda, který mi odpoví na otázky, které mám, tak jsem opravdu chodíval, i přestože jsem stával v 6. 7 spávat kolem jedné až třetí ráno a teď konečně, nebo teď už pár let nemusím vstávat, tak o to spíš nechávám večer ty myšlenky proudit a tím, že od, já nevím, 12.00 už většina lidí spí, tak je to ten čas, kdy vlastně na tom světě v uvozovkách nebo minimálně v České republice si připadám víc sám a mám více prostoru a času pro to, abych přemýšlel a případně pracoval. No. Pro mě je to má záležitost, že vždycky, když spolu něco řešíme, tak já vstanu, pak se odpoledne podívám na mobil a ty 3,38, takže fakt prostě jdeš třeba do 3, do 4 většinou, nebo co je takový jako ten střed, by si řekl. Já, já, já si to všechno eviduji v tabulkách, takže mohli bychom se podívat na průměr, ale já nevím, kdybych řekl vzorek posledních 4 dnů, tak si myslím, že je to tak je 38, 2,45, něco takového, no. Má A Ale stávačky 9,10. Jo. jo, jo, jo. No, Teď te, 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 te jako po, po desáté už většinou nevstávám, je to spíš, jako snažím se, start. ideální start mého dne je 8.30, to mám mm -hmm. tak, jakoby, že to vím, že prostě, nicméně samozřejmě, když člověk jde pak ve 3.30 a prostě nechce těch pět hodin a nemá tam žádný meeting, tak do těch desíti si přist, jako při, přispím, ale málo kdy se stane i o víkendu, že bych po desáté hodině spal. Mm -hmm. A když jste v desetci, když jdeme zpátky, začínal jako pracovat na tom biznise, co to znamenalo ze začátku? Co, co by si definoval jako práci na biznesu? Uh, v deset už jsem se připravoval na hymim. Tak už jsem konč, konč, končil tu pracovní. Ale i večer jsem se k tomu vracel. Uh, Tehdy to znamenalo jako úplně všechno. Jo? Jako, te tehda jako co to bylo. Já jsem byl sednáctiletý prostě klučina, který o biznise věděl jako houbelec, nebo to, co si pustil na YouTube nebo přečetl v knížce. Ale musel jsem vlastně jako všechno jako zvládat. Takže to bylo, ať už jako v 17 ještě to účetnictví nebylo, to byla až v ale i to, to bylo tahle éra, takže jako řešení účetnictví, vymýšlení popisků na příspěvky, poustování na sociální sítě, přemýšlení nad nějakou marketingovou strategii, přemýšlení nad novým produktem, já nevím, obepisování lidí, aby si někdo něco koupil, protože na těch úplných začátcích tak to opravdu bylo o tom, že jsem musel prosit o to, aby mi dali teda na tu stránku Vasky, kterou jsem teďka založil, která ani nemá profilovou fotku, jako protože ještě nebylo focení. Takže jako bylo, to, bylo to vše možný nebylo bylo to ve finále to, čím si podnikatel, ať už jako na začátku nebo i, i, v průběhu jako prochází. Prostě, když jsi podnikatel, ty víc, víš moc dobře, tak prostě mnohdy jako se ty věci vrací a, musíš prostě se věnovat několika oblastem. Ale co mě fakt překvapuje, že třeba co slýchávám o lidi, co chtějí začít podnikat, tak když se k tomu dostanou až odpoledne nebo večer, tak většinou nejsou produktivní, dělají nějaké malé věci, které ten biznis neposouvají. Takže co to by jako posunulo k těm prvním ziskům, k těm prvním obratům? Oh, je, je, Byl tam nějaký jako, bod zlomu, kdy oh, to on, začalo on, on, růst? Ona, ona cesta vasek, tak jako by vypadá, že byla vlastně jako takhle. Jo? zase tvoje oblíbené hokejka. Že ano. To hokejka. Ale když se na to člověk podívá, tak u mě to opravdu bylo spíš jako konstanta a nyní se zpomalující Konstanta. Už nerosteme tak, jak dřív. A tím pádem já nejsem schopen jako říct, tohle bylo to, ale šli jsme postupně. Jo? Na začátku to bylo, doufal jsem, dosahy na sociálních sítích, tehdy v roce 2016, ještě jak štěkšnou, 2015, 2016, Facebookové algoritmy nebyly tak přísné, jak dneska, takže něco ještě fungovalo, takže jsem se snažil udělat vždycky příspěvek tak, aby měl aspoň 30 lajků, snažil jsem se to sdílet, posílat mým nejbližším, aby mi to lajkli, aby podpořili ten algoritmus a tak dále. Takže tam proběhly první prodeje. Jakmile jsme uskutečnili prvních pár jako prodejů a měli nějaké finanční tak jsme začali spouštět reklamy na Facebooku, na Google, a zase to byly takové stupínky. Jo? Teďka prostě víme, že ty příspěvky fungují, tak pojďme zkusit jeden zapropagovat. Uhum. A ono to přineslo objednávky, super. Tak pojďme zkusit teda jako nejen propagovat příspěvky, ale spustit tam i normální reklamu. A teď Google existuje, tam jde nějak jako platit nějaká reklama, tak pojďme zkusit tam zaplatit uhum. reklamu. A takhle jsme vlastně jako postupně objevovali jako ty, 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 ty prvky toho marketingu, jako ty, ty kanály, které vlastně existují, až jsme došli nakonec prostě na to, že jsme vyzkoušeli téměř všechno, typu televizní reklamu, rádio a tak dále. A teď už víme, co, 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 pro nás prostě může být dobré nebo ne. Ale vždycky to bylo tak jakoby kruček po kručku, schodeček po schodečku. Takže kdyby teď někdo poslouchal a říkal si, taky bych chtěl mít jednoho dne svoji značku s produktama. Je to něco, co bys doporučil lidem, protože já třeba o to lidi trošku odrazu, že vím, že tam je nějaký počáteční kapitál, že vlastně marže tam není zas tak vysoká, jak třeba u jiných modelů. Takže je to něco, co ty bys doporučil třeba někomu, kdo by chtěl jednoho dne podnikat? – Já nedoporučuji, ani neodrazuju. Mm -hmm. a, a to ze vším. Jako v každé té oblasti podnikání, tak jsou nějaká pro a proti. Všechno má své úskalí, ale i příležitosti. Mm -hmm. Kdyby se mě zeptal, je možné, já nevím udělat nové vasky, tak ti ze 100% se to řeknou, je možné udělat jako nové vasky. Zdali to půjde rychleji nebo pomalej, ne nevím, mm -hmm. bude to těžké, bude to těžké, ale jako co těžké nebude. Jo. Ka každá ta, mm -hmm. ka ka každý ten business tak prostě má nějaké jako kroky, které člověk musí udělat, aby se dostal do toho bodu, kdy prostě mu to začne jako vydělávat. Uh, Rozhodně to bylo třeba v roce 2011 jako lehčí. Jo. To je tehda prostě tolik značek tady v Česku, v Česku ani prostě nebylo. Zároveň jako globalizace už je tady dlouho, nicméně teďka prostě jako jakákoliv značka já nevím, z Portugalska nebo z Ameriky může jenom zapnout jako reklamy tady v Česku a hnedka může tady začít prodávat, takže i to je konkurence pro, toho, pro tu českou firmu. A mám spoustu kamarádů, kteří jako jsou, ať už e-commerce, nebo prostě, že budují svoji značku. Teďka nějaké ochlazení poptávky v rámci letošního loňského roku, po covidové jako dopady, Ukrajina a všechno, tak jsou negativní, všichni jako občas bojují, ale jsou pro mě je to něco, jako co jsem přesně chtěl, jako uh -huh. držet něco fyzického, jo. co vzniklo třeba právě v mojí hlavě, co někdo nosí. Jo? Uh -huh. A vlastně kvůli tomu jsem jsem to dělal. Takže pokud někdo třeba z jako posluchačů má tu potřebu jako jít tímhle směrem, tak ať si ujasní, že je to fakt ta cesta, uh -huh. kterou chce a že je ochoten jako, tomu dát hodně uh -huh. a vytrvat. Pokud se rozhodne a je si vědom těch úskalí, že to nebude jednoduché a že to nemusí být jako úspěšná story, tak ať do toho rozhodně jde. A co teda vidíš? Teď jsi řekl nějaké ty úskalí, nebo že třeba v roce 2011 to mohlo být lehčí. Co cítíš, že je teďka příležitost? V roce třeba 2023 v e-commerce. V, v roce 2023 v e-commerce. A... Jako te, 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 teď existuje spoustu toolů, nástrojů. Takk dere můžou zefektivnit ten biznis. Uh -huh. Ať už jsou to, já nevím, AI tools, které prostě přidáš na ty webovky, kdy prostě ano. web ví lépe, co si ten daný zákazník koupí, proto mu to ukáže, může tam implementovat, já vím, nevím, AI chat a, a tak dále. Takže jako těch možností je mnohem více, ale o to třeba pro mě těší se v tom zorientovat, uh -huh. protože z ničeho nic tady máš jako spoustu možností, které vlastně implementovat a nejsi si jistý, jako či, čím, čím začít. Takže asi tohle jsou nějaké, já nevím novodobé příležitosti trendy, které ti můžou pomoci být v rámci jako e-commerce úspěšný, úspěšný. Zároveň to, co jako, to, co třeba v roce 2011 jako nebylo, tak jsou dopravci, že nyní je prostě strašně jednoduché vlastně poslat v zásilku kamkoliv na světě nebo do druhého dne v České republice a tak dále. Takže jsou tu i samozřejmě jako věci, které jsou mnohem jednodušší a lepší než ve zmiňovaném roku 2011, který jsem jako plácnul, ale bylo jasný. to chvíli po Facebooku, kdy zdal na příspěvek na Facebook a měl z dva Měl to dosáh 50 tisíc. – Rozumím, rozumím. A třeba využíváte nějaké marketplace, jako třeba Etsy? No, plánujete třeba jednou nějak využít Amazon? Nyní to testujeme na Begindu, uh -huh. ať už je to teď tam zvažujeme a připravujeme i Kaufland, i Amazon, i Etsy. A co se týče jako marketplaces, tak jako bylo tady taky spoustu období, kdy jako mnoho guru říkalo nejlepší business ever, prostě naskladníš tam švihadlo a prodáš jich <laughs> za, teď jsem si vzpomněl na švihadlo, když jsem to viděl někde ve videu, a prodáš to za desítky milionů. Nemyslím si, že je to teďka jako jednodušší než, než, než dřív, nicméně i my v tom spatřujeme nějakou jako potenciální budoucnost v rámci řekl bych nějaké jako Centralizace jako těch mm -hmm. produktů, že, že hrozí tady, že tady budou jako že rozdíly mezi obrovskými a začínajícími, nebo menšími nebo středními bude čím dál tím větší. Takže nějaká ta jako v úzovkách monopoliz, monopolizace tak tady jako hrozí i z toho důvodu, to toho chceme být součástí, proto to testujeme, ale Marketplace se pro provazky netvoří nyní jako víc než 0%, protože je nemáme, ale i tam zvažujeme a připravujeme právě Amazon. Jasné, jasné. A když se vrátíme zpátky jenom k té cukrovce, která tě postihla, a to bylo v 17, 18? V 18. 18 letech, tak vlastně myslíš, že by tě to mohlo zlomit? No bylo jako kousíček od toho, že bys kdyby nešel podnikat, skončil vlastně se sportem a víceméně zajel do nějakých takových jako klasických kolejí a jako nechal se tím úplně zlomit, no. V první moment, kdy jsem se to dozvěděl, což bylo prostě po noci, kdy jsem nevěděl opravdu, jako dovolím si říct, jestli přežiju, protože mi bylo fakt jako špatně a nevěděl jsem, co se mnou je, protože z ničeho nic jsem měl cukr 40, ale vůbec jsem nevěděl, že mám cukrovku a nevěděl jsem, že mám cukr 40, takže mm -hmm. prostě jsem skoro nevnímal a opravdu tu, ta poslední noc předtím, než jsem odjel do nemocnice, tak byla dost, dost náročná. A, tak... Uh, teď, teď nevím, jo, tak ten první moment, když teda uh, jsem si změřil ten cukr, protože teta, která měla cukrovku přijela, změřila mi ho a viděl jsem tam těch 26 tu hodnotu, tak mi vyhrkly slzy. Ale od té doby žádná. Od té doby jsem, jsem ten fakt v úzovkách jako v ten první moment, kdy mi ta slza vyhrkla, že teda můj život už nebude takový, jaký, jaký, jaký byl, tak uh, jsem možná nějakou jako lítost zažil, ale od té doby, od té chvíle, tak jsem to přijel jako fakt, kterému se musím jako postavit. A jako úplně otevřeně, já jsem to částečně bral jako, je to nová výzva, kterou musím překonat. Mm -hmm. A ve finále jako mám cukrovku, no. To, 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 to je to ono. A v nemocnici tam bylo strašně kouzelné a zajímavé, že oni mi první den kvůli tomu, že se ti rozšiřuje rohovka z mm -hmm. výkyvy cukru, tak mi testovali vlastně oči a rozkapali mi je. A rozkapali mi až moc. Jo? To je, jak když jdeš k a on tě rozkapa, aby se podíval. A já jsem reálně dva, tři dny skoro neviděl. Jakože jsem viděl prostě jako obrysy. Takže já jsem nemohl číst, já jsem nemohl jako prostě pořádně jít na procházku nic, takže já jsem opravdu byl odkázaný na ty obrysy v té místnosti v nemocnici, kde jsem tam měl 70 leté pány, dva, kteří se dívali nonstop na ulici a ordinaci v Růžové zahradě. Takže jako v ten moment jsem měl hodně prostoru na to jako ve finále být sám ze sebou, mm -hmm. protože já pořád musím vlastně jako buď něco číst, nebo si něco dávat a tak dále, jako, jako nějak dávat obsah prostě do uší, jako, nebo se na něco dívat, nebo něco takového. A po dlouhé době jsem tam měl jako by ten moment. A první moment jako byl takový, jako je žádný tlak na mě, to je vlastně jako super, já vlastně ani nic dělat nemůžu. Jako. A chvíli jsem si to jako užíval, ale po těch třech dnech, tak naopak se ve mně naschromáždilo tolik energie, kterou jsem už chtěl zase do něčeho jako dávat. A v ten moment mi napadlo dokonce, že budu zase fotbalista, že se vrátím k fotbalu, jo? to je jenom jako moje hlava přemýšlí, ale to, to, to co, tak jsem si řekl, OK, atletiku bych měl dát jako stranou, mám více času, pojď do toho biznesu dát všechno, co bude. A cítíš, že to bylo spíš jako z rodiny geneticky, nebo spíš tím stresem, nedostatku spánku a všechno, co se tam tak jako nazhromáždilo? Na On, ono, cukrovka prvního typu se říká, že bývá nějak dána geneticky. Mm -hmm. a nicméně já jsem měl jenom babičku, která to, ta která cukrovku dostala až po nějakých zdravotních problémech prostě ve vyšším věku. A já jsem tu cukrovku dostal v 18 letech, což není tak obvykle. Takže já opravdu jsem, jo, to prvního typu bývá většinou už jako opravdu od dítě, tak když si. Takže já jsem přesvědčen o tom, že tím, že jsem prostě tomu tělu dával jako 4 až 6 hodin spánku jako denně, to, že jsem každý den i přes ten spánek to tělo jako huntoval na těch trénincích, protože tam jdeš prostě na každém tréninku olin, jo, to je prostě běháš do na tomu ovále, ale hmm. každý den tam prostě vůbec jako umíráš a na maximum, aby se sposoval ku předu. A to, že jsem tam měl i jako další stresy, podobně, já nevím, školy nebo biznesu, nebo i další stresy jsem tam měl v té době, tak, tak uh, věřím, nebo jsem přesvědčen o tom, že to tělo mi chtělo říct, hele, takhle to dál nepůjde. Pokud tady chceš vydržet díl, tak ti potřebujeme poslat nějaké varovné jako signály a tady jsme si vymysleli cukrovku. Ono je to autoimunitní onemocnění, takže je to o tom, že vlastně tvoje buňky se trošku spiknou proti tvému organismu. Takže i z toho důvodu si myslím, že je opravdu to bylo především jako z toho mojeho životního stylu, který jsem měl, když jsem věřil, že to lidské tělo, a obzvlášť to dětské, je jako nezničitelné. A teď jak pracuješ se stresem, že věřím, že máš několik firm, několik zaměstnanců, tak ten stres tam stále je. Pracuješ s ním třeba teďka jinak než předtím? Já jako v tu chvíli, kdy jsem dostal tu cukrovku, tak se to ve mě jako změnilo a začal jsem jako věci rozlišovat na co musím a co chci. Jo. Mm -hmm. A ty, co chci, tak se snažím si maximálně užívat ty, co musím, tak se snažím delegovat nebo odbouchnout. Mm -hmm. Takže tímhle se snažím eliminovat ten stres. Samozřejmě jsou tam situace, kdy jsem vystaven nějakým stresovým situacím, k tomu mi pomáhá především jako sport. Prostě mm -hmm. jakmile cítím, hele, už je to na tobě hodně, tak prostě jako dopřát si ten dopamin v podobě toho, že to tělo prostě ty endorfiny během jako toho sportu. Jako jako vyplivne a že se potom cítíš mnohem lépe. Takže snažím se s tím pracovat, ale úplně upřímně, tak jako jsou chvíle, kdy je toho na mě i nyní jako dost. Tak pojďme se teďka podívat vlastně na téma peníze. Jak je, ty je vnímáš? <laughs> uh... Já nejsem jako materialisticky založen, téměř vůbec konec konců vždycky, když jsme se mi bavili, tak jsme říkal, musíš si ty peníze víc užívat, aby tě ta cesta ještě více bavila. <těk> uh, tak stále se, mi to, stále se mi to nedaří, uh, stále to dělám jako především po ten, pro ten posun a no, no. třeba uh, v pro případné zadostění učinění v budoucnu. Nicméně peníze beru nyní v téhle životní fázi jako prostředek. Je to částečně také, jak jsem zmiňoval, tu horu na začátku, tak mm -hmm. je to o tom, kam až vlastně jako člověk dojde jak s kam má ten výhled. Tak ty peníze to samozřejmě umožňují. Když máš peníze, můžeš letět někamkoliv chceš, můžeš mít hezčí ubytování, můžeš cokoliv pro mě nicméně jako ten prostředek peníze se strašně jako změnil už v tom raném věku, protože mm -hmm. z ničeho nic jako už to nebylo o tom, jestli já nevím, si koupím uh, chleba za 24 korun nebo za 28 korun, protože mi jsem věděl, že mi teďka přišla faktura za 10 tisíc za něco, co vlastně ani není vyžadováno, co bych ani já nechtěl, co třeba já nevím, musím platit jako, já nevím, daně, soudsko, zdravko, tady tyhle věci vlastně a, a, a trošku se mi ty peníze vlastně změnily vyloženě mm -hmm. jako ani ne, v peníze, ale v prostředek. Jo. Prostředek, prostě směný prostředek, který jsme se tady my, lidstvo, vymyslelo, aby jsme měli jako v tom systému aspoň nějaké jako pravidla mm -hmm. a, a z toho důvodu se na to dívám jako prostředek, ať už k dosahování mých cílů nebo prostředek k tomu, abych se vůbec mohl najíst nebo někde bydlet. Mm -hmm. Takže když jsi byl mladší, byl si víc šetřivý nebo ten, co víc utrácel? Totálně šetřivý. Já jsem, já jsem uh, uh, úplně, úplně. Já jsem dostal ráno dvacku a já jsem jako v uvozovkách jako si koupil bulku bez šunky za tři koruny, která mi jako stačila na svačinu a mnohdy jsem si ani nerazil na oběd a ušetřil ty peníze a sedl si k, jako a dal si polívku <laughs> zadarmo. <laughs> Takže já jsem jako byl extrémně šetřivý. D doteďka jsem, i přestože jako za některé věci jsem schopen utrácet typu za cestování atd. a tak dále. nicméně vždycky jsem sbíral korunku ke korunce měl jsem to vždycky ve flaškách od Nestý, anebo v Bioniclech, Bioniclech jo, Bionicle. tak, tak, tam jsem vždycky měl ty, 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 korunky schované, no a pak to vždycky dopadlo tak, že jsme s bráchou udělali nějaký pruser typu, že jsme kopli do okna a teďka mi všechny ty peníze vzal, že musí udělat nové okno, takže to, to, to mě i učilo ve finále, jako, že i když jako na něčem hodně dlouho pracuješ a chceš třeba dosáhnout, já nevím, pěti tisíc, tak i přesto hmm. to nemusí jít podle plánu, když rozběž okno. A teďka už to teda máš stále? tak, nebo vlastně ta firma šetří ty peníze, nebo je spíš používáš právě jako prostředek k tomu růstu? Já si z firmy jako nevytahuju téměř nic, mám jako poměrně nízkou výplatu, samozřejmě jsou tam náklady, které jsou spojené s podnikáním i mým životem, které hradí firma. O tom mám jako vlastně jako v vozovkách navýšenou výplatu, protože třeba když prostě jedu pracovně do Prahy, do Zlína, tak to neplatím, ale samozřejmě se potkám s kamarády, kde si, co si. A, a, co se týče peněz jako z firmy, tak jsem si ještě nikdy vlastně nevytáhl nějak jako větší obnos peněz, takže všechno je na účtě firm a ty jsou většinou investovány za účelem dosažení Většího zisku nebo většího růstu vytvoření nové kolekce, nové prodejny a tak dále. Tak můžeš nám i teďka vlastně říct, že si nedávno koupil novou značku, což mi přišlo jako takový master plán, hmm. že fakt je kdyby je to strašně promyšlené, takže si trošku nám o tom popovídáš o botasu. <laughs> a, v, v, vizí vasek a vizí toho jako vaška v 17 letech. Tak bylo to, aby ve Zlíně, ať už z toho, že mojí ikonou a, modlou je Tomáš Baťa a to, že jsme že oba dva ze Zlína a, a tak dále, tak bylo to tou vizí primární, když jsem zakládal vasky, bylo, aby se v Česku ideálně do konce mého života vyráběly boty, protože ten trend jako ševcoviny nebo celkově řemesla v České republice je klesající. S touhle vizí jsem to tehdy v 18 letech zakládal, na té vizi pracujeme už nějakých 7-8 let. 4.1. den před mými narozeninami, tak se mnohdy stane vždycky něco výjimečného v mém životě. Už je to poslední 4 nebo 5 let a vždycky se něco stane, takže já první se probudím, jenom čekám, co přijde. A tentokrát 4.1. vyšel článek o likvidaci společnosti Botas. Mm -hmm. Na jednu stranu mě to mrzelo, protože zase Ševcovina prostě jde dolů. Na druhou stranu jsem si říkal, tyjo, tak jim pomůžu. No. Tak jsem napsal, sehnal jsem číslo, hnedka na druhý den jsem napsal uh, pa, uh, jako bývalému majiteli značky Botas, uh, zdali by nechtěli nějak pomoct, že bychom třeba rozprodali jako, uh, jejich zásoby, a nebo co s tím má v plánu, že případně bychom i projevili zájem. Na to se spustily teda nějakým způsobem debaty o tom, že bychom my byli ti, kteří odkoupí značku Botas a pokračují ve výrobě Botasek jako takových. Botasky pro posluchače, které neznají, tak je to značka, která vznikla v roce 1949. Například Emil Zátopek v Botaskách vyhrál olympijské medaile, mnoho dalších vyhrálo olympijské medaile právě v Botaskách. A já sportovec, já obuvník, tak prostě tohle bylo přesně to, jako v jakém příběhu bych chtěl pokračovat a hlavně co, co beru jako ikonu českého obmůnství v rámci historie. Konec konců, ať už v Česku většinou teda babičky dědečkové říkají teniskám botasky, botasky Nike například, ale třeba na Slovensku je to ještě více profláchlé než u nás, takže pro na Slovensku se říkají botasky, což vzniklo samozřejmě z té značky. A z toho důvodu jsme se do toho pustili do jednání. Vyjednali jsme dokonce i nějakou cenu. a Uh, tu cenu jsme ale neměli na účtě, takže chyběly některé finance na to, abychom vůbec tady tenhle odkup značky mohli uskutečnit. A z toho důvodu jsem uh, ani ne tak dlouho sáhle přemýšlel, ale přišel nápad, že bychom prostě tady tu naši myšlenku, že bychom chtěli mít my, jako vasky, ti, kteří tuhle, tuhle, tuhle značku budou jako na tuhle značku budou navazovat, mm -hmm. tak jsme to oznámili ve finále jako na sociálních sítích a tak dále. A strhla se vla obrovská, kdy jako lidi byli z toho nadšení, že by jsme byli my ti, kteří v tom budou pokračovat. A z toho důvodu jsme i uskutečnili vlastně jako částečný jako výprodej, kdy jsme slavnili naše zboží, protože peníze jsme měli, ale ne na účtě nejprve na skladě. Mm -hmm. A vlastně tuhle tezi, když prodáme 8000 párů, které máme na skladě, tak budeme mít dostatečný obnos na to, aby jsme mohli odkoupit tady tuhle značku, tak jsme vlastně dali ven. Uh, lidi, to, uh, uh, lidi li, lidem se to líbilo. Tím, že nás mají rádi, tak se jim líbilo, že budeme my ti, kteří v tom budou pokračovat. A především právě díky našim zákazníkům, tak se to mohlo jako uskutečnit. Uh, ty, ty, ty příběhy tam byly jako různé, ale mě otevřeně, když jsem podepisoval tu smlouvu. Uh, tak jsem ty penízky na určitě ještě neměl. V ten moment se spouštěla ta kampaň. Já si pamatuju, že jsme si volávali a to bylo mazec vidět, jak vlastně každý den jste se posouvali dál a jak to bylo fakt jako na dny vymyšlené, takže to byl tak fakt jako takový master plán. ono hlavně bylo jako vtipné, že, že, se to podařilo jako v těch dnech, které jsme si předevzali, jako že to opravdu tak jako vyšlo, že bychom řekli prostě, ale tak dáme tomu sedm dní, uvidíme, buď to vyjde, nebo to nevíde. ono to opravdu jako, jako vyšlo. A byly tam nějaké risky, tady v tomhle spojené, jako nějaké větší, nebo to bylo celkem bezpečné rozhodnutí? By, byly, bylo to obrovské riziko, tak já jsem opravdu podepsal smlouvu, která mě zavazovala. Já tu před smlouvu asi můžu, jinak jsou to všechno věci pod mlčenlivostí, ale prostě bylo tam poměrně vysoké penále v případě, že by se ten odkup následně neuskutečnil. Hmm. Takže by mě to stálo. Opravdu dost peněz, kdybychom, a takže jsem mohl mít velkou pokutu a žádnou vlastně jako ani značku a tak dále. Takže tohle bylo první riziko. No a druhé riziko bude, že se to neujme, jo? protože já bohužel nemůžu mluvit o té částce, kterou to stálo, ale nebyla to opravdu malá částka a celkově se prostě nemusela podařit ani ta jako potenciální první, jako tady to oznámení a zároveň se ani nemuselo podařit to, že se budou naše botazky prodávat, takže jako rizik tam bylo spoustu, nicméně v mé hlavě to bylo úplně jasné, bylo to částečně Věřil jsem, že se to vyplatí, věřil jsem, že to dopadne dobře, ale z velké části to bylo jako opravdu jako emoční rozhodnutí, kdy už od toho čtvrtého první jsem měl jasno, že pokud ta možnost bude, tak bych chtěl, aby my jsme byli ti, kteří v tom budou pokračovat. A co se mi líbí, jak ty dáváš prioritu tomu růstu, že vlastně fakt chceš být jako tady, co se týká obuvy, vlastně největší, dá se říct, mít ten největší dopad, takže si ochotný riskovat aby si vlastně to zase rozšířil dál. A teď si tam vlastně dohodil bráchu víťu jako ředitele, jestli se nemýlím. Přesně tak. Můj, můj mladší brácha, byli jsme se rozběhnout v to období, kdy jsme nad tím přemýšleli a řekl, tak prostě máš toho hodně, jako nemůžeš zase tříštit ještě více svoji pozornost, tak co kdybych se do toho nějak zapojil? říkám, no to je super nápad, mm. tak jo. A šel do toho se mnou. Jí jsme zaločili i společnost, kde jsme vlastně spolu majitele a zároveň je tedy ředitelem firmy Botas, která už za poslední pět měsíců vydala nějakých pět, šest kolekcí. a jsem za to, to strašně moc rád. Takže ohlas je skvělý na to. Ano, ano, ano. ano. Ta, tak, jak jako tam bylo spoustu skeptických lidí opět, tak jak vždycky bývá, že je to jako značka už za Zenitem a tak dále, tak opravdu se nám daří jako ty kolekce dělat tak, aby se to lidem líbilo a aby, aby, aby to bylo prostě něco jako zase nového a special. Tak pojďme se podívat na tvoje přesvědčení. Že já cítím, že naše přesvědčení hodně určují, jak se chováme, jak se chováme, určují naše výsledky. Takže co, čemu ty věříš a co bys si řekl, čemu ostatní jak kdyby nevěří? Kde se lišíš od ostatních, co se týká přesvědčení? Jedno z toho jsme probrali. Jako to hlavní přesvědčení, které beru, že mě nějakým způsobem jako ženek upředu a dává mi možnosti třeba větší než jako ostatním lidem, jejich přesvědčení, tak je opravdu přesvědčení, že co chceš, můžeš. Mm -hmm. A tohle přesvědčení ti umožňuje přemýšlet nad tím, protože většina lidí, já nevím, si řekne, chtěl bych zaběhnout maraton, ale to nedám, však, jako já nevím, mám nadváhu prostě, jo? Ale u mě to tak neexistuje. U mě pokud se řeknu, já chci zaběhnout jako maraton, tak okamžitě si vymyslím plán, jak bych k tomu mohl dojít. Mm -hmm. Řeknu si, hele, tak budu běhat prostě první tři týdny třikrát týdně, budu běhat, já nevím, čtyři kilometry, další tři týdny budu běhat čtyřikrát týdně, budu běhat sedm kilometrů a prostě postupně dojdu mm -hmm. až na to, kdy budu schopný během tréninku běhnout 21 kilometrů a pak už věřím, že těch 42 nějak uběhnu a můžu zaběhnout maraton. Takže vůbec to, jakoby, když, když přijmeš, co chceš, můžeš, tak té hlavy dáš prostor přemýšlet nad tím, abys toho vůbec jako mohl dosáhnout, abys to vůbec dokázal představit. Takže to je asi jako první přesvědčení, jako takové. A pak to druhé přesvědčení: já já věřím jakoby v lidi a díky tomu věřím i v sebe. Mm -hmm. Já věřím, že ty můžeš dosáhnout jako ČEHOKOLIV. Já věřím, že prostě tady, já nevím, Pepa z Horní dolní, tak prostě, když jako bude opravdu na sobě makat od začátku, tak může být klidně jako další, já nevím, Petr Čech nebo Pavel Nedvěd. Jo. Konec konců i oni byli kdysi jako úplně normální kluci, mm -hmm. ale prostě Pavlovi Nedvědovi se podařilo vyhrát zlatý míč. Jo. Jarda Jágr musel trénovat, jezdit prostě jako na trénink, protože byl daleko od stadionu, jako a tak dále. Takže já věřím, že opravdu téměř každý může jako dosáhnout téměř jako čehokoliv, A i z toho důvodu věřím vlastně jako u sebe, že to mm -hmm. tak jako jde. Že prostě ty, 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 omezení si vlastně učujeme jen my sami a vždycky je to o tom, kolik jako síly a energie do toho daného chceme dát. Ještě to je krásně vidět, že si myslím, že z většiny z tvých projektů ostatní říkají, to není možné, to je blbost. A vlastně ty jsi tak přesvědčený, že to vyjde nebo že to půjde, nebo že to zvládnete, že nakonec to stejně vždycky nějak zvládneš. A, a nikdy to nejde podle plánu. Jo, jako prostě... Uh, i, i, ty vasky, já jsem si představoval, že, že prostě udělám webovky, dám tam ty fotky a přijde 15 objednávek a dokonce jsem to měl i na tom plánu, jako první den 15 objednávek, 20 a tak dále. A to se vracím k začátku. Jo. Teď, teď, jsem, já nevím, dal ven moje Hero Hero, o, opět jsem měl očekávání, že tam prostě bude jako za první den jako 100 lidí a nejsou tam ty lidi. A já zase musím jakoby přemýšlet, co já musím dát navíc, hmm. A co musím udělat navíc, a kolik úsilí a energie do toho musím dát, aby se to stalo to, co chci a dal jsem si to za ten cíl. Takže jako nikdy neočekávejte, že to je možná další přesvědčení. Jo? Jakoby to není přesvědčení, nikdy nejde nic podle plánu. Ale to je přesvědčení, když to nejde podle plánu, musím jako to buď přenastavit, předělat, nebo dát do toho ještě více úsilí a energie. Mm -hmm. To je skvělé, že vlastně přesně jak říkáš, pokud uvěříš, že to jde, tak hned začneš hledat to, jak. A vlastně, jakmile najdeš to jak, tak většinou to první jak stejně nevyjde. Naplánuješ si to první den tohle, druhý den tohle, stejně se to tak nestane. Ale ty pak neřekneš, to nemělo smysl, zavírám to. Ale řekneš si, pojďme najít cestu dvě, pojďme najít cestu 4, cestu dvacet a jedna cesta tě tam dovede. Přesně tak, to je, to je že já myslím, že to řekl Tomas Alf Edison, že, že, že uh, nenašel uh, jako cestu, jak naleznout žárovku, ale našel 999 tisíc, no, no. jak ji nevynalézt. Jo. Takže o tom to je, prostě jako, hledejte cesty a, a jedna snad vyjde. Mm -hmm. A co bereš jako své silné stránky? Já, já si myslím, že jako te, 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 teď, jako asi neskromně se domnívám, že už to i zkušenosti, protože já nevím, já už 8 let jako jsem v biznise. Já nevím, průměrně prostě pr pr pracuju nějakých, já nevím, 180 hodin měsíčně, krát 12 měsíců. no Bude to kolem třeba 15 tisíc hodin. Jo? 15 000 hodin přemýšlení, meetingování, hledání cest a tak dále. Takže teď už si myslím, že nově ta, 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 ta nějaká jako silná stránka můžou být i zkušenosti, mm -hmm. i přesto, že se beru, že jsem pořád na začátku. Že se mám jako každý den co učit, a tu, tu druhou tak je možná jako to moje jako přemýšlení do té noci, že, že vlastně jako hodně plánuju hodně přemýšlím a tím pádem v mé hlavě jsem prošel jako mnohem více cest než jako které jsem reálně z, jako zrealizoval. Mm -hmm. A já nevím, my jsme ještě neexpandovali jako s Vaskama do zahraničí. Mm -hmm. Ale já už jsem nad tím minimálně strávil třeba jako 300 hodin mm -hmm. a to už v 18 letech. A ty myšlenky se posouvají, ale vždycky jakoby, když si udělám ten plán třeba pro tu expanzi, tak vlastně vidím ty cesty a co mě mm -hmm. při přemýšlení jako zastavilo a zároveň vím třeba proč jsem ten krok ještě neudělal. Takže jako Řekl bych, že je to jako přemýšlení a, a, a možná procházení si v hlavě těch cest, co tě tam čeká. Mm -hmm. <laughs> Takže vlastně si takový vizionář, co vždycky přijde s těma cestama. A kdybych teda pro tebe pracoval jako zaměstnanec, jaké je to pracovat pro nebo s vaškem staňkem? <laughs> já, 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 si, já mám ten nejúžší tým, kterém, kterém, se kterým máme jako stabilní meetingy, které máme každý týden na pravidelně a tak dále. Ale tím, že se Občas nadchnu pro něco, tím prostě mě baví to, co dělám, tak dokážu se nadchnout pro něco a dát tomu jako v ten daný moment úplně všechno. Jo. Hmm a tím pádem ne vždycky jsem úplně jako konzistentní, protože zrovna prostě vidím prioritu někde jinde, teď tomu chci dát úplně všechno, dotáhnout to a z toho důvodu z ničeho nic mi se nejeví třeba jako já nevím meeting ohledně já nevím čeho provizního systému pro naše prodavače jako to teďka, co bych měl přesně řešit, takže jako v rámci tohoto, tak ne vždycky bývám jako konzistentní a když se pro něco natchnu, tak je to takové období, jako kdy uh, celý tým musí pracovat víc, než jako pracuje standardně, což byl třeba ten botas, to opravdu jako během toho celého, tak uh, jsme si jako všichni sáhli na dno, že toho bylo jako hodně, takže tak. Ale jinak si myslím, že jako nejsem přísný, nemám výky v rámci toho, tak jako člověk ví, co ode mě očekávat a vždycky jsem pro ty klíčové lidi, které jsou v týmu jako k dispozici a snažím se jim být na té cestě jako tím opěrným bodem. A co volný čas? Máš nějaký a když jo, tak co jsou to tvoje hlavní aktivity? Te, te, teďka mám období zrovna, uh, které je náročné, protože, proto protože se připravu na TEDx, který mm -hmm. budu mít, z kterého jsem nervózní a tak dále, takže vlastně volný čas věnuju angličtině a TEDxu hodně. Nicméně to, co se snažím i během tohoto období vypjatého auto víc, aby prostě tam jako byl sport. Jo? Takže teď je neděle já mám za sebou tři hodky angličtiny, teďka natáčíme spolu podcast a nejvíc na no co se těším z toho celého dne, tak jak se půjdu prostě s bráchou proběhnout, mám to 6 km a půl dneska tak na to se jako těším, takže to je můj volný čas. Strašně rád se nechávám inspirovat. ono, když to vždycky říkám a ty, ty si že Netflix ne, ne, moc nemáš rád a tak dále. Ale já ja, ja se strašně rád nechávám inspirovat a většinou Uhu. příběhy jako lidí, kteří to někam dosáhli, nebo kteří řešili nějaký těžký problém nějakou úko, nějakou úlohu a tak dále. takže uh, často se i podívám na nějaký jako většinou dokument nebo, Film, který ve mně něco zanechá, nad kterým můžu ve finále jako přemýšlet. Jo, třeba jako podívat se na počátek z, jako, z hlediska marketingu, že, že se jako díváte na počátek a přemýšlíte nad tím, že vlastně jako se o, o celém, o čem mluví, tak je jako marketing, tak je strašně zajímavé. Jo? Podsouvání myšlenek vlastně jako a tak dále. Takže takhle se snažím jako inspirovat, takže i takhle trávím volný čas a samozřejmě jsou to jako i uh, mý blízcí, kamarádi, rodina. No a vlastně taky, když jsme třeba spolu se na dokument, tak ty vždycky už jsi tam vsal do deníku a pak vždycky, když jsme šli spát, tak říkal, ještě si, ještě si jdu dopsat deník. Takže vlastně ty používáš deník, jak říkáš, od 13, skoro na denní bázi. Vlastně co ti to pomáhá? Co je ten hlavní benefit pro tebe nebo pro někoho, kdo by to chtěl zkusit? Jako to krásné na tom denníku je, že on ti dá co chceš zrovna. Jo, takže já nevím, prostě cítíš se špatně, tak prostě zajímá tě, proč se cítíš špatně, tak se tam vypíšeš a z ničeho nic může zjistit, jo, mám důvod, se cítí špatně, mm -hmm. anebo naopak, ty, jo, nemám důvod, se cítíš špatně. A nebo naopak chci se cítit líp, tak prostě mm -hmm. jako, co bylo na dnešním dnu hezkého, nebo co, co mm -hmm. za poslední týden se mi podařilo a tak dále. Mm -hmm. Takže tohle jsou ty jako jedny věci, ale pro mě jako to hlavní, tak je to archiv mého života. Takže já tam opravdu zapisuju jako jo, Dneska si tam zapíšu, že jsem byl s tebou na podcastu, zapíšu tam, jak jsem se u toho cítil, a třeba nějaké zajímavé téma, které jsme společně vytáhli. Mm -hmm. A Nicméně, pak tam jsou věci jako, uh, já nevím, zrovna řeším vys třeba ten TEDx, jo. Mm -hmm. Takže celý denník mám teďka popsaný tím, jako co tam vlastně jaké nápady mám a tak dále. Takže já to beru, že je to, já nevím zápis mých myšlenek vlastně. Jo, jakoby mm -hmm. Máme strašně moc myšlenek jako v hlavě a tak dále, málo které se uchovávají, které, málo které si vzpomeneme a já se snažím, aby to bylo uchováno a zaznamenáno právě v tom denníku, abych se k tomu mohl právě třeba i vracet. –A je to návyk, který bys doporučil lidem nebo spíš cítí, že jenom pokud chtějí nebo nechtějí? Uh... Já, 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 jakoby, já, nevím, jestli někdo pochopil jakoby, tu hodnotu toho deníku. Takže jako většina, když to třeba někomu doporučuju, tak málo kdo u toho zůstane a, a, tak dále. A já nevím vlastně, jestli já v tom vidím něco víc, než jako ti ostatní pro to nezůstávají, ale pro mě je to fakt jako must have vlastně. A já si bez toho ani život už nedokážu představit. Mm -hmm. Jako, opravdu jako pro mě je to ta nejoblíbnější věc. Jako kdybych měl uh, si nechat vybrat, jestli nevím, mi spálí někdo mobil nebo dva, tři deníky nebo vůbec jeden deník, tak si vyberu vždycky, jako, ať mi spálí ten mobil, jo? protože opravdu já to beru jako něco ceného, že tam jsou zaznamenány ty moje myšlenky, takže já za mě jako stoprocentně doporučuji, zkuste si to dělat podle sebe, zkuste si tam napsat, jako, co, co chcete, dávejte si tam otázky, to je to důležité, otázky si tam dávat, ptát se sám sebe na některé věci, protože ať už máme blízkých jako spoustu nebo málo, tak málo kdy se nás zeptají na ty otázky, na které my sami se ptáme. Mm -hmm. A určitě tenhle podcast bude poslouchat i hodně mladých, kteří třeba se inspirují tebou, budou chtít podnikat. Co bys jim doporučil, pokud třeba mají 17-18 let, minimální kapitál, minimální zkušenost, ale chtěli by jednoho dne podnikat? Co by ty jim doporučil? Posouvat se ku předu každý den, načerpávat do sebe spoustu informací, bavit se a setkávat s lidmi, kteří chtějí to samé, taky mm -hmm. uspět, také podnikat. A hlavně jako Určit si ty cíle, jo, za kterými chceme jít. Zároveň se sami sebe zase zeptat, co jsem ochoten tomu jako dát, protože myslím, že hodně to je o tom. No a to nejdůležitější, co jako je vždycky a na co strašně moc lidí zapomíná, tak je začít. Jo. Pro mě definice úspěchu je začít a vytrvat. Jo. Pokud mm. začneš a vytrváš, tak buď jako na konci úspěš, a nebo už jako nevíš o tom, protože umřeš, jo, mm -hmm. ale pokud se budeš jako snažit konstantně a dlouhodobě, tak je dost vysoká pravděpodobnost, že se to povede. Takže jako to nejdůležitější začít, ať už je to s čímkoliv a jakkoliv. Skvěle, takže dejte nám určitě do komentářů, co si z tohohle podcastu odnášíte, co jsou ty hlavní lekce, které jste se naučili. Děkuji, Vašku, že jsi přišel a dejte nezapomeňte dát odběr a budu se těšit do dalšího videa. Já děkuji moc za pozvání, díky vaši.